skvělé, protože dneska ty jedničky a nuly, ta komunikativnost, už si myslím, že uvadá z očí do očí, ale hlavně je to takový to, napíšu něco špatného, ono je to takový alibistický, ale doufám, že my si tu konkrétnost, tu z očí do očí udržíme. No ne, vstaňte, pane Lincolne! Yes!